V dnešním videu se podíváme na regionální úvod do Austrálie. Na území Austrálie se nachází šest států a dvě pevninská teritoria a několik malých ostrovních teritorií. Jedná se o státy nový jižní Wales, Queensland, Jižní Austrálie, Tasmanie, Victoria a západní Austrálie. Dvě zmíněná pevninská teritoria jsou pak severní teritorium a teritorium hlavního města. Austrálie má rozmanitou krajinu. Zahrnuje odlehlá pouštní území, tropické deštné pralesy, úchvatné pobřeží. Austrálie je také významným hráčem v ekonomice, je známá svými těžebními odvětvími, zemědělstvím a turistickým průmyslem. Hlavním městem celé Austrálie je Canberra. Hlavou státu Austrálie je monarcha Spojeného království, který je reprezentován generálním guvernérem. To je pro toto video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr případně palec nahoru. Uvidíme se u dalšího videa.